Dobrý den, jmenuji se Tomáš Marko a v rámci mý výzvy jsem se rozhodl, že objedu Českou republiku. A k tomu jsem dostal i takovýhle tričko pěkný od Dobrýho anděla. A rozhodnul jsem se, že za každý ujedý kilometr daruji 1 korunu na Dobrýho anděla. No a tímto videem bych vás chtěl vyzvat k tomu, abyste se šli projet aspoň 10-20 kilometrů a darovali taky za každý ujetý kilometr 1 korunu a to na účet, který je uveden pod textem. No a zároveň tam napíšu ještě i heslo a přihlašovací jméno a můžete se podívat, kam přesně vlastně ty peníze jdou a komu jdou pomoct. Většinou to jde na rodiny, které jsou ve finanční nouzi, protože se musí starat o děti, které mají rakovinu. A myslím si, že to je docela pěkná cesta k tomu, jak pomoci těmto rodinám. Tak doufám, že se připojíte k ní výzvě a mějte se krásně. Ahoj.